už nám to nahrává. Mm-hmm. Hezký den. Vítám vás u rozhovoru, kdy si budeme povídat s Jarkou Sedlákovou, netradiční venkovskou úřednicí, o tom, co ve Strmilově v rámci projektu Přívětivý a inovativní úřad Strmilov zažili místní úředníci, odvážní pracovníci úřadu s koučováním, s technikou, která je mi vlastní, protože jsem certifikovaná profesionální koučka a měla jsem tu čest být také zapojena do projektu. To znamená, poznala jsem prostředí úřadu, poznala jsem nadšení a zápal lidí, kteří se do koučování odvážně pustili, ačkoliv koučování je pořád zahaleno takovou mlhou nebo takovými myšlenkami, že to je něco, co nepatří třeba na úřad nebo do Strmilova jako menšího města. A ukázalo se, že opak je pravdou. A o tom si budeme povídat. Jarko, já bych se tě zeptala úplně na začátek. Jak se to stalo, že koučování přišlo do Strmilova? Protože to byl tvůj nápad a tvoje iniciativa. Ano, já jsem s koučováním měla zkušenosti ze sociálních služeb. Původně jsem byla v akademickém sektoru a přitom působím ještě v neziskovce, kde jsme směrem k našim pracovníkům používali metodu koučování na rozvoj lidského kapitálu. Takže vím, že je to metoda skvělá a sama mám koučovací výcvik a i mě samotnou posunuli ty otázky dál v přemýšlení, v tom, jak se vztahuju ke světu, jak se vztahuju k sobě. Takže já jsem vždycky byla jako přesvědčená o tom, že je to dobrá metoda. Do veřejné správy se dostala ta metoda tak u nás, že jsem v roce 2019 napsala projektový záměr a žádost do operačního programu Zaměstnanost, kde kromě našich cílů pro obec Strmilov, jako byl strategický plán, rekonstrukce kulturního domu, studie podpůrné na rozhodování o směřování Strmilova, tak jednou z metod, kterou jsem chtěla, aby místní lídři vyzkoušeli, bylo koučování. Takže potom vlastně přišla ta další fáze, že projekt byl schválen, prostředky se mohly čerpat, záměr byl v pořádku, koučování bylo jako technika, která měla vlastně pomoci rozvinout, podpořit kompetence lídrů, pracovníků úřadu a přišla ten lidský faktor, že prostě koučování, ač je to naprosto standardizovaná metoda, která se používá k rozvoji vysokých manažerů v soukromé sféře už desítky let a v Čechách stále více lidí koučování bere jako pomocnou ruku pro řešení svých životních situací, prioritizaci, co v životě chceme, jak toho dosáhneme, nejenom v pracovní oblasti, ale stále více i v osobním životě. A koučování vlastně opravdu pomáhá učit se. Učit se dospělým lidem tak, jak oni uznají za vhodné, že chtějí něco dělat lépe, jinak ve svých životech. Což právě v tom záměru Přívětivý a inovativní úřad Strmilov bylo definováno jako rozvoj kompetencí ve smyslu komunikace, řízení, práce s ostatními členy týmu, což jsou klasické manažerské kompetence, pro které vlastně jsem si všimla během spolupráce, že v té veřejné správě není úplně zakotvená podpora. Jo? Že lidé přijdou na úřad, mají své vize, přání pomoci městu, aby vzkvétalo, ale vlastně do té doby třeba nikdy nemuseli manažerské kompetence v takové intenzitě využívat, používat. To znamená, to koučování dává tu podporu právě v tom, aby se tyto dovednosti posílily. A to mi přijde úžasné. Nicméně s kolegy na úřadě to nebylo úplně jednoduché, viď, aby koučování vyzkoušeli. Jak to probíhalo? Ano, probíhalo to tak, že jsem
za nima chodila a říkala jim, co by mohli získat, když si udělají chvíli a popovídají si s koučkou. My jsme u nás měli v průběhu těch 2 let 4. Chtěla jsem, aby si každý našel typ osobnosti, s kterým bude rezonovat. A i téma, o kterém chce mluvit, já sama nevím, o čem se na koučovacích sezeních vlastně bavili. A je to tak správně, to, co se říká v rozhovoru, je jenom mezi koučovaným a koučem. Ale vím potom ze zpětné vazby od starosty i místostarosty, že jim to pomohlo v řadě věcí. Přesvědčila jsem je argumenty a vytrvalostí. Šla jsem za nimi vícekrát a tak dlouho jsem se ptala, jestli to chtějí vyzkoušet, až řekli ano. Mně se líbí, že vlastně byla možnost, že si ty kolegové na úřadě vyzkoušeli vícero koučů, protože přesně jak říkáš, tak to je důležitá součást toho procesu. A i vlastně to, že potom odvážně šli zkusit ukázkové koučování, což taky může pomoci, že to je nějaká zkrácená forma, kdy se řekne, přineste si jedno téma, něco, co aktuálně vás zaměstnává, co prostě vám bere více energie, než by vám bylo příjemné, a třeba 20 minut, 30 minut nebo hodinu si to vyzkoušíte přemýšlet s podporou kouče a ten člověk potom sám cítí, vidí, zažije, co mu to dá a nebo nedá. Protože vlastně nejnáročnější úkol takhle je vždycky zkusit něco nového, obzvlášť když ta pověst koučování, ač se to stále zlepšuje, tak je pořád taková, že vlastně lidé nemají ten osobní zážitek a nemají tím pádem tu zkušenost, jako třeba když chodíme k zubaři nebo ke kadeřnici. Každý si pod tím hned představí, co tak zhruba může očekávat. Ještě jsem k tomu chtěla říct důležitou věc, vlastně jak jsi zmiňovala, že nevíš přesně, o čem se mluvilo na těch koučovacích sezeních, tak to je opravdu zásadní etický aspekt spolupráce kouče a koučovaného, že to je důvěrné mezi nimi. Nicméně je velmi žádoucí, a to se právě stalo, když jsem spolupracovala já s kolegy, že se stanoví nějaký rámec, nějaká jedna oblast, na které se v rámci toho koučování bude pracovat, na které prostě se řekne ano, tadyhle je nějaká situace, bylo by fajn, aby ta situace byla lepší a budeme se jí věnovat ideálně v několika návazných sezeních, což přesně vlastně absolvovali kolegové starosta, místostarosta. A potom i bylo přesně vidět ten efekt té návazné spolupráce, protože tam je čas na to, aby ten člověk si něco na koučovacím sezení uvědomil, potom to začal dělat nějak jinak ve svém životě a pak zase na tom návazném sezení si uvědomil, jestli tohle už je ono, nebo jestli něco z toho přestane dělat a začne to dělat ještě trochu jinak, ale vlastně opravdu tam dochází k tomu procesu učení, což je to nejcennější, co můžeme získat do života. Ano, že to ano. Není jenom taková ta znalost typu dělejte to takhle z nějaké příručky nebo přednášky a pak člověk je vydán na pospas svému obvyklému životu a většinou to upadá a velké změny se obvykle nestávají někdy. Ano. Ano, u nás tou oblastí, na kterou jsme to specializovali i v tom zadání, byla komunikace. Byla to komunikace, kterou doprovází i taková témata dost osobnější, třeba sebedůvěra v prezentování svých myšlenek, nebo argumentace, nebo schopnost reflektovat nějaké situace, práce s emocemi, takže těch komunikačních situací, který zažívá starosta, místostarosta, člen zastupitelstva, ale i třeba nějaký lídři místních spolků, kteří se dostávají do kontaktu s lidmi, třeba šéf hasičů, často se na něj lidi obrací, protože má tu důvěru,
tak to, jak on komunikuje s nima, je velmi důležité a buď někoho odradí, nebo naopak vezme ho na tu palubu té obce a stane se z něj spojenec. Takže mít co nejvíce spojenců v té péči o život na venkově vlastně byl cíl takový větší pro to koučování a věřím, že se to podařilo. Já se budu ptát i starosty, místostarosty, i pana Urbance z Vitic, který vlastně byl takový experimentální, souběžný, koučovací, nechci říkat pokusný králík, ale on sám se tak nazval. Starosta. Ano, pokusný starosta, který nám dával zpětnou vazbu na ty rozhovory a my jsme pak podle toho vlastně reagovali a pracovali tady u nás ve Strmelově. Mm-hmm. Takže ještě děkuji panu Urbancovi za to, mm-hmm. že jsi nechal tady zatáhnout do téhleté toho pokusu. Mm-hmm. Když by si, protože my jsme potom, jak to tak bývá v rámci projektů, tak se vyhodnocuje přínos. A i možná někoho překvapí, že i u koučování se vyhodnocuje přínos, že to není jen tak nějaké povídání u kafe, že to není ani nic. Slyšela jsem někde takovou historku, že nevím, jestli smí říkat ty nebo někdo jiný, že no ale to on by pan, já nevím kdo, pan nějaký úředník nebyl rád, kdyby si měl povídat s koučkou, co by na to řekla jeho žena. Jo, takže to jsou opravdu takové jako úplné trošku až bludy, co kolují, protože kouč nebo koučka opravdu jsou od toho, aby pomohli se vyznat ve vlastních myšlenkách. A to je celé. Ale není to něco jen tak tlachat, ale vždycky to má začátek, máme nějakou situaci, řekneme, jak tu situaci chceme změnit, aby ten člověk se v ní cítil lépe, protože on sám nejlíp ví, kde mu je nepříjemně a co by chtěl jinak. A potom hledáme způsoby, co on sám ve svém životě se může třeba naučit, říct si o pomoc, něco dělat prostě jinak, co dlouho chtěl dělat jinak, ale třeba neměl odvahu, nebo nebyl čas, nebo si to prostě jenom neuvědomil. Uh-huh. A s těmito uvědoměními potom pracujeme a to právě mění ten život. Takže není to žádná alchymie. Je to vědecky připravená struktura vedení rozhovoru, která přináší výsledky. A my jsme dělali potom anonymní dotazník, co právě si koučování uvědomili z hlediska tématu komunikace. A když bys, jestli chceš a můžeš, vypíchla nějaké jenom třeba praktické věci z toho fungování na úřadě, co by to bylo? Ano, typická situace, s kterou se starostové nově potkají, když jsou třeba zvolení, je vést proslov před publikem. Mm-hmm. Například při svatbách, vítání občánků a podobně. A když je to někdo, kdo do té doby nebyl zvyklý mluvit před lidmi, tak to může být pro něj docela stresová věc. A taková příprava a rozebrání toho, jak na to, posílení sebedůvěry a rozpoznání toho, co vlastně v té situaci je potřeba, může toho člověka posunout, sklidnit, naučí se vlastně tu komunikační situaci pojmout tak, aby rezonovala s tou jeho osobností a nemusí to být stresová záležitost. Je to prostě krásná příležitost pro to říct mladým lidem, když jdou do společného života něco pěkného a když se na to podívají tímto filtrem a ne filtrem, ježiš, já musím mluvit, to je podobný, jako když jsem byl zkoušený před třídou, tak to třeba změní úplně nastavení toho člověka a tu situaci zvládne mnohem lépe. A to by mohl kouč úplně snadno takhle zařídit. Ano, protože vlastně probíhá to tak, že už jenom to, že věnujeme něčemu svůj čas a pozornost, aby jsme si to promysleli,
tak z hlediska biologie mozku a naší racionální operační paměti mozku, tak nám to pomůže tu situaci zvládnout klidněji. Jo? Už jenom to, že prostě v tom každodenním schonu našich životů, kde máme spoustu věcí, které chceme dělat a potřebujeme zvládnout a je toho prostě víc, než se dá, tak máme s koučem ten svůj bezpečný čas, kdy můžeme říct ty své myšlenky a jsme jakoby vedení, abychom si uvědomili, jak právě si řekla, co je v souladu s námi, jak my chceme tu situaci projít, jak my chceme třeba vést ten proslov nebo schůzi, nebo jednat s občany, nebo jednat se spolky, nebo kde si můžeme říct o nějakou pomoc, vůbec si promyslet, co z toho chceme dělat a kolik úsilí tomu chceme věnovat, nebo že to třeba není ani nutné. Tak všechno tohle jsou úplně praktické věci, které si ten člověk při koučování může uvědomit a potom mu usnadní to fungování v jeho běžné pracovní agendě. Takže to si tam vlastně takhle zmínila. A, tak to jsme tak se dotkli toho praktického, co přineslo koučování a jaká byla zpětná vazba. A když by ses ty jako iniciátorka toho nápadu, že koučování je přístup rozvoje lidí, který stojí za to podporovat a vnášet, přinášet do, na úřady i malých obcí, že to má prostě velký přínos a smysl. Tak co ty si odnášíš za zkušenosti? Já si odnáším posun zase v dovednostech, poznání více druhů coachingu, protože jsme měli i třeba transformační coaching, tím jsem prošla já dvěma nebo třemi lekcemi s Evou Lackovou, s Kotkovou a měli jsme i expertku na práci s veřejností, Danielu Podolkovou. Takže pro mě to přineslo poznání dalších lidí, kteří coaching dělají nebo chápou jeho význam a vlastně spojence v tom tuhle metodu do sídel i na venkově zkoušet prosadit. Mm-hmm. A z toho, co vím a slyšela jsem na vlastní oči zažila, tak jsem měla pocit, že to zabralo, že odezva byla kladná a tím pádem ve Strmilově máte tu osobní zkušenost, i starosta, místo starosta, ty, ale i další členové úřadu mají zkušenosti s koučkami a s kouči a možná se dívá někdo, koho by to zajímalo, tak jak se může dozvědět více o té zkušenosti vaší konkrétní s koučinkem? Určitě ráda povím více. Když mě budete kontaktovat, tak se podělím i o další zkušenosti, i postřehy, můžu poradit. Je spoustu možností, jak si vyzkoušet coaching zdarma. Ti nejlepší koučové jsou vlastně k dispozici třeba na 40 minut, aby si poznali toho klienta, jestli spolu mohou se posouvat nebo ne, protože vždycky je to i o té chemii, o tom, jestli si s někým sednu a mám s ním možnost vybudovat důvěryhodný vztah, který je vlastně atmosférou pro nějaké řešení hlubších věcí. Takže ráda sama jako poradím, řeknu víc, anebo jestli Aničko, ty bys mohla říct třeba zase tipy od tebe. Vím, že existuje třeba asociace koučů, nebo že jsou i různé certifikace, které ukazují na kvalitu té koučovací práce, protože obavy někdy jsou i z toho, že koučů je teď spoustu a koučem je každý, kdo si to napíše na vizitku. U nás jsme hledali kvalitu a můžu říct, že jsme ji opravdu našli a ty zkušenosti můžeme předávat dál, takže jsme tomu otevření a ráda se podělím. Tak to je báječné. No, jak rozpoznat kvalitního kouče, to bychom tu mohli být taky hodinu, ale děkuji za otázku a pokusím se stručně. Určitě existuje
Mezinárodní koučovací federace, což je americká nebo britská, teď si nejsem jistá, nicméně nezisková organizace, která vlastně zajišťuje certifikaci koučů. Má na to standardy, má předepsané kompetence, má předepsané parametry, kolik praxe, kolik supervize, kolik od výcvikovaných hodin ti koučové musí absolvovat, aby se mohli ucházet o tu certifikaci. Nejnižší, ale velmi už jakoby kvalitní stupeň té certifikace se jmenuje ACC, je to zkrátka anglických slov, potom je vyšší PCC a pak je ještě MCC, ale to má opravdu několik, třeba v Čechách a na Slovensku je jenom jeden nebo dva lidé, kteří mají tu nejvyšší. Takže pokud chcete takové jednoduché měřítko, tak když má někdo ACC nebo PCC, tak máte jistotu, že prošel kvalitním výcvikem koučovacím. Ten koučovací výcvik může být různého typu, což pozná ten klient, ale vždycky ty výcviky vedou k tomu, aby koučovaní měli výsledky při té spolupráci s koučem, jo, protože není tak úplně nutné rozebírat, jakou přesně, jestli to bude transformační coaching nebo brain-based coaching, což mám já, nebo jestli to bude emoční coaching, nebo jestli to bude somatický coaching, je teď hodně na vzestupu, nebo pozitivní mysl coaching. Důležitý je, že když je to certifikovaný coach nebo koučka, tak umějí vést toho klienta tak, aby se posouval a dělal změny ve svém životě. A to je vlastně to, co hledáte. A vždycky se ptejte na to, jestli je možnost ukázkového setkání. Protože ona někdy třeba není psaná na webové stránce, ale protože není zatím tak běžné, že veřejná správa by si najímala kouče. I pro mě je to nová zkušenost, ale pozitivní zkušenost. A když ale oslovíte toho kouče nebo koučku e-mailem a zeptáte se, že máte zájem, máte chuť vyzkoušet to, tak určitě vám vyjdou vstříc. A ten, kdo ne, tak bych od toho šla pryč. Protože je to taková záruka kvality, že kouč si je jistý svým přínosem a tuhle tu možnost dá. Protože to je prostě potom cesta k rozvoji toho koučovacího vztahu. Tak věřím, že to bylo přínosné, aspoň tak rámcově. A děkuji za rozhovor, Jarko. Je ještě něco, co by mělo zaznít, nebo jsme pokryli téma koučování ve Strmilově úplně od A do Z? Dalo by se vyprávět ještě, že máme i veselé historky, ale ty řeknu těm, kteří se budou zajímat více. Vynikající, to zní skvěle. A historky jsou vždycky fajn, tak se ozvěte. Tak jo, mějte se hezky, ahoj Jarko, hezký den, naschledanou. Naschledanou.